Celní správa České republiky vybírá clo, vybírá spotřební daně a kromě toho je zaměřena na řadu kontrolních činností. Jedná se například o hazard, kontrolu mýta, kontrolu dálničních známek nebo nelegální zaměstnávání. Digitalizace a elektronizace celních postupů byla pro nás vždy velmi důležitá. Nejen pro obchodní veřejnost, ale i pro naše kontrolní činnosti. V době pandemie COVID-19 jsme zaznamenali velkou potřebu a rozvoj digitalizace právě z toho důvodu, že jsme chtěli zajistit výkon práce z domova všem zaměstnancům celní správy. Během velmi krátké doby se podařilo celní správě nasadit moderní technologie, jako například Microsoft Teams. Tato technologie nám umožnila jednak komunikaci mezi interními pracovníky organizace, jednak i realizaci agend v rámci celního řízení a komunikaci s deklarantskou veřejností. V současné době probíhá postupná migrace aplikací celní správy, které jsou provozovány v našem datovém centru do cloudového prostředí Microsoft Azure. Nové technologie nám umožňují jednak škálovat aplikace tak, aby byly schopny čelit vysokým nárokům na datové přenosy, na počet připojených uživatelů a současně zajistit bezpečnostní požadavky v souladu s legislativou. Jednou z aplikací, které používají hlídky celní správy v terénu při kontrolní činnosti, je tzv. Aplikace na kontrolu elektronických dálničních známek, kdy pomocí této aplikace získávají celníci do vozidla informace o registrační značce konkrétního vozidla, které nemá zaplacený poplatek. Mezi další aplikace, které používají hlídky v terénu, tak jsou interní aplikace celní správy, na základě které dochází při kontrolní činnosti k lustraci osob, vozidel, dalších dopravních prostředků, o tom, jestli to vozidlo v minulosti již bylo kontrolované, jestli v nich došlo k porušení právních předpisů, a současně se ověřují další informace z policejních databází. Před vlastně zavedením těch aplikací do praxe při kontrole osob a dopravních prostředků kolegové využívali vlastně běžné komunikace s naším operačním centrem, to znamená prostřednictvím klasického telefonu, sdělovali údaje o osobě, o dopravním prostředku. Nebylo to vždycky přesný, protože docházelo ke komoleninám, především u jmen osob. A samozřejmě ten čas, ta prodleva, té lustrace prostřednictvím našeho centra trvala daleko déle, v řádově několik desítek minut. Digitalizace neulehčila život jenom zaměstnancům celní správy, ale rovněž také veřejnosti, která v současnosti může veškeré formality spojené s podáním celního prohlášení vyřídit online elektronicky z pohodlí domova. Prostřednictvím aplikace eCEP lze podat celní prohlášení pro zásilku, jejíž hodnota je maximálně 150 €. Do aplikace se člověk přihlásí prostřednictvím elektronické identity, to znamená buď pomocí e-občanky, bankovní identity a podobně, a následně vyplní pár jednoduchých kolonek s údaji o zboží. To je vše, co je nutné udělat proto, aby celní prohlášení bylo podáno. V budoucnu předpokládáme další rozvoj IT služeb celní správy, zejména ve smyslu tvorby digitálně přívětivých aplikací, uživatelsky přívětivých aplikací jak pro deklarantskou veřejnost, tak pro fyzické osoby.